Znáte to ticho, které předchází bouři. Všechno se zastaví, vzduch zhoustne a něco uvnitř vás ví, bez nutnosti vysvětlení, že se něco chystá. Přesně v tomhle bodě se právě nacházíme. 4. února. Uran po měsících zdánlivého klidu ukončil svůj retrográdní pohyb a začal se opět pohybovat vpřed. 5. února se Merkur naposledy střetne s touto rušivou energií a 6. února překročí práh do vod ryb. Tyto 3 dny nesou poselství od vesmíru a vy jste sem přišli, abyste je přijali. Není náhoda, že právě teď slyšíte tato slova. Možná jste tuto aplikaci otevřeli, protože jste hledali něco jiného. Možná jste jen chtěli na chvíli odvést pozornost. Ale něco vás sem přivedlo. Něco, co nedokážete pojmenovat, ale co hluboko uvnitř poznáváte. Ten pocit, že určité věci přicházejí do vašeho života přesně v ten správný okamžik. Toto je jeden z těch okamžiků, i když zatím nechápete proč. To, co se stane mezi 5. a 7. únorem, není jen další astrologický přechod. Je to začátek hluboké proměny ve způsobu, jakým myslíte, vnímáte a komunikujete se světem. Merkur, planeta, která vládne vaší mysli, vašim slovům a vašim rozhodnutím, se chystá ponořit do nejintuitivnějších vod zvěrokruhu. A když se to stane, pravidla se změní. Už několik týdnů cítíte, že se pod povrchem vašeho života něco děje. Bezejmenný neklid, pocit čekání, jako byste se připravovali na něco, co ještě nevidíte. Možná jste měli živější sny. Možná jste si všimli, že vaše mysl funguje jinak, že odpovědi přicházejí odjinud. Pokud s tím souzníte, už jste se začali naladit na to, co přijde. Přechod Merkuru do znamení ryb znamená začátek období, kdy převládá intuice. To neznamená, že rozum zmizí. Znamená to, že nachází společníka, který je starší, moudřejší a více propojený s pravdami, kterých analytická mysl sama o sobě nemůže dosáhnout. Během následujících několika dní, a zejména mezi 5. a 7. únorem, se otevírá energetické okno, které se takovým způsobem dlouho nebude opakovat. Než ale začneme mluvit o tom, co tento přechod může přinést do vašeho života, musíte pochopit, co se ve skutečnosti děje na obloze a proč jsou tyto dny jiné. 5. února vytvoří Merkur, stále ve vodnáři, napjatý aspekt s Uranem. Tento kvadrat je jako poslední hrom před bouří, která změní svou povahu. Mohou se objevit neočekávané zprávy, plány se mohou změnit a rozhovory mohou nabrat překvapivý směr. Je to den, kdy je třeba zůstat flexibilní a nelpět na tom, co jste si mysleli, že se stane, protože vesmír připravuje půdu pro něco jiného. 6. února Merkur přejde do znamení ryb. Tento okamžik je velmi významný, protože představuje radikální posun v kolektivní mentální energii. Přecházíme od elektrizující a někdy chladné jasnosti vodnáře k hlubokým, intuitivním a emocionálním vodám ryb. Je to, jakoby kolektivní mysl měnila frekvenci z jasné a přesné rozhlasové stanice na stanici, která je rozptýlenější, ale nekonečně bohatší na nuance a hloubku. Váš způsob myšlení začne změkčovat. Myšlenky budou přicházet méně lineárním způsobem, spíše jako šepot než jako výroky, spíše jako obrazy než jako slova. A pokud umíte naslouchat, tyto šepoty vás mohou dovést na místa, která by logika sama nikdy nenašla. 7. února již Merkur pluje v rybách a intuitivní energie se začíná usazovat. Toto je den, kdy byste měli věnovat pozornost tomu, co cítíte, a ne jen tomu, co si myslíte. Intuice, které přicházejí během těchto hodin, si zaslouží, abyste jim naslouchali. Vaše sny mohou obsahovat poselství. Synchronosti, které si všimnete, nejsou náhody. Jsou to znamení, že jste v souladu s něčím větším. O rybách je třeba vědět jednu věc. Toto znamení je posledním znamením zvěrokruhu, bodem, kde se všechny zkušenosti rozpouštějí a připravují se na znovuzrození. Ryby neznají hranice. Nerozlišuje mezi vámi a mnou,
mezi skutečným a imaginárním. Když Merkur vstoupí do tohoto prostoru, vaše mysl získá stejnou vlastnost. Bariéry, které oddělují vaše vědomé myšlení od vaší nejhlubší moudrosti, se začínají rozpouštět. Zpočátku to může být znepokojující. Možná si všimnete, že se vám těžko soustředí na čistě logické úkoly. Možná se zdá, že se slova, která hledáte, schovávají. Ale to není slabost. Je to pozvání. Pozvání k důvěře v jiný způsob poznání. Způsob, který nepotřebuje důkaz, aby věděl, že něco je pravda. Pokud jste se dostali až sem, pokud s vámi tato slova rezonují, pak jste připraveni. Ne každý hledá tento typ obsahu. Ne každý je ochoten poslouchat o energiích, tranzitech a portálech, ale vy ano. A to říká něco důležitého o tom, kde se ve svém životě nacházíte. Říká to, že je ve vás část, která ví, že život je víc než to, co lze změřit a vypočítat. Říká to, že jste připraveni na jiný způsob navigace ve své existenci. Následujících několik dní vám nabízí vzácnou příležitost. Šanci překalibrovat svůj vnitřní navigační systém. Vyčistit mentální šum, který se nahromadil v průběhu času, znovu se spojit s průvodcem, který tam vždy trpělivě čekal, až mu věnujete pozornost. Ale tato příležitost od vás něco vyžaduje, abyste se zbavili, byť jen dočasně, své potřeby vše racionálně pochopit, abyste důvěřovali pocitům, které nelze vysvětlit slovy, abyste si dovolili trochu plavat s proudem, místo abyste vždy plavali proti proudu. Pokud to dokážete, to, co v příštích několika dnech objevíte, může změnit váš vztah k sobě samým. Nyní vás chci zavést hlouběji. Chci vám ukázat, jak tato energie skutečně funguje a co znamená pro váš každodenní život, protože pochopení mechanismu toho, co se děje, vám umožní využít jej mnohem vědomějším způsobem. Merkur v rybách aktivuje to, co bychom mohli nazvat vaším intuitivním navigačním systémem. Nástrojem, který jste vždy měli, ale málo kdy používáte. Většinu času se orientujeme pomocí racionálního systému. Počítáme, analyzujeme a zvažujeme možnosti. To funguje dobře v mnoha případech, ale existují aspekty existence, které tento systém nedokáže zpracovat. Rozhodnutí srdce, cesty duše, pravdy, které jsou cítit ještě předtím, než jsou pochopeny. Během tohoto přechodu je váš intuitivní systém aktivován s větší silou. Je to, jako by někdo zvýšil hlasitost frekvence, která tam vždy byla. Zprávy, které kdysi přicházely jako šepot, jsou nyní mnohem jasnější. Tato aktivace však neznamená, že dostanete všechny odpovědi najednou. Intuice je jemnější. Komunikuje prostřednictvím pocitů, obrazů, snů, nevysvětlitelných jistot. Vaším úkolem v těchto dnech není požadovat odpovědi, ale vytvořit prostor pro jejich přijetí. Představte si, že vaše mysl je hladina jezera. Když je rozrušena neustálými myšlenkami, je nemožné vidět, co se skrývá pod ní. Ale když se hladina uklidní, můžete vidět až na dno. Merkur v rybách vás vybízí, abyste uklidnili vody své mysli. Ve svém vlastním příběhu můžete rozpoznat určitý vzorec. Vzpomeňte si na chvíle, kdy jste v životě učinili důležitá rozhodnutí, ta skutečně významná, která změnila váš směr způsobem, který jste nemohli předvídat. Pokud jste k sobě upřímní, pravděpodobně uznáte, že ta nejlepší rozhodnutí nevycházela pouze z logiky. Bylo v nich něco víc. Pocit, nevysvětlitelná jistota. Pocit, že to byla správná cesta, i když jste nedokázali nikomu vysvětlit proč, nebo to ospravedlnit. Právě tento pocit má v vás tento tranzit posílit. Chci, abyste přemýšleli o něčem, co s sebou nosíte. Možná je to nevyřešené rozhodnutí, možná nevyřešená situace, možná prostě pocit, že nevíte, kam jít. Ať už je to cokoliv, tato zátěž má svůj důvod. Připravovala vás na tento okamžik. Není náhoda, že jste prošli tím, čím jste prošli. Každý okamžik zmatení byl výzvou k hledání hlubších odpovědí.
každý okamžik čekání byl tréninkem trpělivosti. Každý okamžik nejistoty byl lekcí, že ne všechno lze ovládat. Nyní se tyto lekce stávají nástroji. Energie ryb má zvláštní vlastnost, o které byste měli vědět. Je to znamení nejhlubší vody a bezedného oceánu, kde je vše propojeno se vším, kde se rozpouštějí hranice mezi já a ostatními. Když Merkur pluje těmito vodami, vaše mysl získává stejnou oceánskou kvalitu. Můžete vnímat souvislosti, které byly dříve zcela neviditelné. Můžete cítit pravdy, které jste dříve jen nejasně tušili. Můžete získat přístup k moudrosti, která nepochází z knih nebo vědomých zkušeností, ale z něčeho mnohem staršího a mnohem hlubšího než vaše osobní paměť. Tato moudrost existuje ve vás. Vždy existovala, ale moderní život s jeho neustálým hlukem a důrazem na měřitelné věci vytvořil vrstvy rušivých vlivů. Merkur v rybách působí jako čistič těchto vrstev. Neodstraňuje je trvale, ale dostatečně je změkčuje, abyste mohli cítit, co je pod nimi. Někteří prožijí tento přechod intenzivně. Živé sny, které působí jako poselství, okamžiky náhlé jasnosti, setkání, která působí jako předurčená. Pokud se vám to stane, věnujte tomu pozornost. Jiní to zažijí jemnějším způsobem. Větší celková citlivost, emoce vyplouvající na povrch, potřeba samoty a ticha a přitažlivost umění a spirituality. To je také platné. Neexistuje správný způsob, jak tuto energii prožít. Během těchto dnů můžete pociťovat jakousi mentální mlhu. Logika se může zdát méně přístupná. Přesná slova vám mohou uniknout. To není problém. Je to součást procesu. Vaše mysl mění režim. Buďte k sobě laskaví a nepožadujte stejnou mentální jasnost, jakou máte jindy. Využijte tuto energii k tomu, k čemu vás vybízí. Kreativní činnosti, kontemplace, čas strávený v přírodě, hluboké rozhovory, více poslouchat než mluvit, více cítit než myslet. Existuje důvod, proč starověcí lidé považovali určitá období za portály, za prahy mezi jedním způsobem bytí a druhým. Nejde o pověru nebo nepodložené magické myšlení. Je to uznání toho, že vesmír má své vlastní rytmy, své vlastní přílivy a odlivy a že vědomé sladění se s těmito rytmy nám umožňuje přístup k možnostem, které by jinak zůstaly uzavřené, neviditelné, mimo náš dosah. Období mezi 5. a 7. únorem je jedním z těchto prahů. Co s ním uděláte, jak ho prožijete, záleží zcela na vás. Přemýšlejte o semínku pod zemí. Během zimy se zdánlivě nic neděje, ale pod povrchem se neviditelné procesy připravují na klíčení. To, co vypadalo jako čekání, bylo ve skutečnosti zrání. Možná jste také čekali pod zemí. Možná jste měli pocit, že se nic nehýbe, že změna nikdy nepřijde. Je ale možné, že se něco připravovalo uvnitř vás a že tento přechod je znamením, na které vaše vnitřní semínko čekalo. Nemohu vám slíbit, že se vše změní přes noc. Život takhle málo kdy funguje a buďte opatrní vůči každému, kdo vám tvrdí něco jiného. Mohu vám však říci, že nadcházející dny nabízejí skutečné okno, otvor v obvyklé struktuře reality, kde se určité vjemy stávají přístupnějšími, kde se usnadňují určité vnitřní změny, kde se může posílit spojení s vaší vlastní pravdou, způsoby, které jste možná nečekali. Co s touto příležitostí uděláte, je na vás. Můžete ji nechat být, aniž byste jí věnovali přílišnou pozornost. A váš život bude pokračovat svým obvyklým tempem. Ale pokud něco ve vás touží po něčem víc, pokud je ve vás část, která cítí, že na vás čeká něco jiného, pak si tyto dny zaslouží vaši větší pozornost. Nyní vám chci dát něco konkrétního pro příštích pár dní. Nejsou to složité rituály, ale malé úpravy, které mohou otevřít velké dveře. Za prvé, vytvořte si chvíle ticha, prostory, kde se může sklidnit mentální hluk. Ráno, než zkontrolujete telefon, si během procházky na pár minut
sedněte se zavřenýma očima. Právě v těchto chvílích ticha se objevují intuitivní věmy. Za druhé, věnujte pozornost svým snům. Mohou se stát živějšími a smysluplnějšími. Mějte u postele něco, na co si můžete psát. Zapište si, co si pamatujete, když se probudíte. Někdy se význam odhalí až o několik dní později. Za třetí, pozorujte synchronicity. Jméno, které několikrát uslyšíte. Píseň, která odpovídá na to, na co jste mysleli. Nečekané setkání s informacemi, které jste potřebovali. Během těchto dnů se tyto synchronicity mohou znásobit. Jsou to znamení. Za čtvrté, důvěřujte svým prvním dojmům. Když je Merkur v rybách, je první pocit obvykle přesnější než následná analýza. Přikládejte váhu tomuto počátečnímu vnímání. Za páté, dovolte si cítit. Emoce, které se objevují, nejsou překážkami, jsou to informace. Nesuďte to, co cítíte. Naslouchejte tomu. V příštích několika dnech si možná všimnete určitých znamení, že tato energie na vás působí. Někteří lidé pociťují únavu, která není čistě fyzická, hlubokou potřebu odpočinku a stažení se z vnějšího světa. Jiní pociťují přesně opak, intenzivní, tvůrčí energii, která hledá naléhavé vyjádření. Někteří zažívají emocionální vlny, chvíle melancholie, následované jasností a obnovenou nadějí. Jiní pociťují neobvyklý klid, jako by konečně mohli zhluboka dýchat poté, co dlouho zadržovali dech. Jakákoliv z těchto zkušeností je zcela platná. Neexistuje správný způsob, jak tímto obdobím projít. Váš systém reaguje podle toho, co potřebuje. Podle procesů, které jsou v tomto konkrétním okamžiku ve vašem životě aktivní. Věřte, že to, co prožíváte, má smysl, i když tomu teď nemůžete plně porozumět. Můžete také získat jasnost v něčem, nad čím jste dlouho přemýšleli, v otázce, která zůstávala nevyřešena. Tato jasnost může přijít nečekanými způsoby. Náhodný rozhovor, ve kterém někdo řekne přesně to, co jste potřebovali slyšet. Věta v knize, která otevírá dveře, o kterých jste nevěděli, že existují. Okamžik ticha, ve kterém najednou vše zapadne na své místo. Zůstaňte vnímaví k těmto odhalením. Někdy se ty nejdůležitější odpovědi skrývají v zdánlivě obyčejných okamžicích. Je tu něco, co možná na určité úrovni již víte, ale musíte si to jasně připomenout. Máte v sobě vše, co potřebujete k tomu, abyste se orientovali ve svém životě. Vedení, které hledáte venku, v knihách, u učitelů, ve vnějších znameních, existuje také uvnitř vás a čeká, až ho vyslyšíte. Příštích několik dní vám nepřinese nic, co by již nebylo vaše. Pomohou vám vzpomenout si na to, co jste zapomněli, znovu se spojit s tím, co tu vždy bylo, a důvěřovat vnitřnímu hlasu, který vás moderní život naučil umlčet. Vesmír vám neposílá víc, než dokážete unést. Pokud vás tato zpráva zastihla právě v tomto okamžiku, je to proto, že jste připraveni ji přijmout. Ne připraveni v tom smyslu, že máte vše vyřešeno, nebo jste dosáhli nějakého stavu dokonalosti, ale připraveni v tom smyslu, že jste otevření a ochotní hledat něco za povrchem věcí. Nadcházející měsíce přinesou své vlastní výzvy a příležitosti. Merkur bude pokračovat ve své cestě Piscisem. Na konci února vstoupí do retrográdní fáze a celé toto období bude poznamenáno energií introspekce a hluboké intuice. To, co zasijete mezi 5. a 7. únorem, udá tón pro to, co přijde dál. Považujte tyto dny za ideální čas pro zasetí semen. Semen jasného záměru, nové jasnosti, obnovené důvěry ve své vnitřní vedení. Nyní vás chci pozvat, abyste něco udělali. Pokud vás tato zpráva oslovila, napište do komentářů slovo probuzení. Ne jako prázdný čin, ale jako vědomé prohlášení o záměru, způsob, jak sdělit vesmíru, že jste otevření, že se rozhodujete aktivně účastnit tohoto procesu opětovného spojení se svou intuicí. A pokud cítíte, že vám tento kanál může být nápomocný, zveme vás k odběru.
Ne proto, že potřebujete něco vnějšího, abyste našli svou pravdu, ale proto, že někdy je užitečné mít na cestě připomínky, hlasy, které vám připomínají to, co již víte, ale někdy máte tendenci zapomínat. To, co přijde, je na vás, abyste objevili. Nikdo za vás tuto cestu projít nemůže. Vesmír k vám neustále promlouvá. V planetárních tranzitech, v synchronicitách každého dne, v šepotu vaší intuice. Vaším úkolem je naučit se naslouchat. Následujících několik dní je pozvánkou, dveřmi, které se na chvíli otevírají. To, co s touto pozvánkou uděláte, bude určovat nejen tyto dny, ale možná i měsíce, které přijdou. Vyberte si vědomě, vyberte si srdcem a věřte, že jste přesně tam, kde máte být. Bouře, kterou jste cítili přicházet, je tady, ale není to bouře ničení. Je to bouře probuzení a vy jste na ní připraveni. Ano,